Zdar lidi, vítám vás po nějaké době u dalšího videa. Dnes to bude o SGčkách. Pokusím se to vzít tak nějak objektivně, i když nebudu lhát, že jo, taky to točím z nějakého negativního spíš důvodu. Ale jinak proti SGčkám nic nemám, říkám to předem a můžu mít na to. Abych byl úplně hodný a milej, začneme věcmi, které se mi na SGčkách líbí. První věc jsou mapy. Je jich tam hodně a až na některé výjimky jsou hezké. A i když mě občas nějaká drobnost naštve, tak jsou obecně na dobré úrovni. Další cool věc je výběr miniher. Nevím teda, jestli jsou některé originální, ale jako výběr pro takový obecný server se mi to zdá úplně v klidu. Jinak pay to win to taky úplně není. I když přes Evlu bych to třeba úplně nepustil, tak gemy tam nejsou až tak důležité a dá se getrat i bez nich nebo se základními kity. I když to možná bude i tím, že česká minigame komunita negetruje nejlíp, tudíž se ty rozdíly tak nějak ztratí. Dále mají docela OK podřešené party, volení map a takové věci. Ale chyba je, že antispam blokuje stejné zprávy podle toho, jestli jste mezi tím něco napsali. Tudíž by bylo fajn, kdyby to ignorovalo GG. No a teď k zápotrům, protože ty jsou přece jenom zajímavější. První jsou pravidla, protože ty jsou jednoduše řečeno úplně debilně sepsané. Nejvíc mi vadí, že nejsou blíže specifikované módy, které hráč může používat. Jsou prostě špatně definované. A i když se to může zdát jako drobnost, tak je v podstatě zbytečné nemít nějaký list povolených a zakázaných módů. Další věc je nevhodné chování, které by asi mělo být v pravidlech, protože přeci na SGčkách je spousta 12-letých kidů. Ale chat naštěstí není až tak hlídán, co jsem viděl, takže to je OK. Poté v oblasti pravidla miniher je takhle věta. Což je zase strašně obecné a spousta kidů se na to odvolává, jen když si dovolíš použít luk. A takových vět je tam bohužel ještě několik. Poslední věc v pravidlech je takhle věta, která mi asi zajistila na SGčkách permaban. A vím, že je těžší kontrolovat, kdo hacky používá a kdo je jen má v počítači, ale do hajzlu a netrchy pak nemají šanci dostat unba. No nic, k tomu se ještě dostaneme později. Další věc, co mi štve, jsou verze. V podtitulku je napsané 1.8 až 1.16.4. Ale na 1.16 je tam spousta bugů. Nejde procházet dveřmi, divně se tam staví a relativně často vás to vyhodí za čítování. OK, to by bylo vše k části, kde jsem se snažil být objektivní. A teď vám řeknu něco k tomu banu. Vlastně jsem přišel jednoho dne na SGčka a zjistil jsem, že mám ban za obcházení Tetrestu. Což mi tady docela překvapilo, jelikož jsem nevěděl, že nějaký Tetrest mám. A tak jsem šel na TSko a tam mi týpek řekl, že jsem dostal ban za hacky. Přičemž mi už nechtěl říct, za co přesně. Mám takové dvě teorie, buď je to za to, že jsem možná jednou zkusil na UHZčku Exetray, což by dávalo smysl a byla to ode mě píčovina, ale stejně jsem se odpojil v těžebním čase. Nebo druhá varianta, zaregistroval mě anti-cheat, když jsem se omylem s hackama připojil na lobby. To by byla samozřejmě taky moje chyba, ale ten jejich přístup byl prostě divný. Řekli mi, že jestli chci unban, tak mi klidnou počítač. Já jsem jim řekl, že klidně můžou, ale getřeju na 0B0T, takže tam ty hacky najdou. Oni mi klidli počítač, našli tam ty hacky a dali mi ban do 12.12. Tady bohužel došlo k nějakému komunikačnímu skratu, kdy já jsem se ptal, jako co to znamená to 12.12. evidence. A myslel jsem si, že to znamená, že 12.12. dostal unban. Bohužel to znamenalo jen to, že jsem si mohl požádat znova o unban.
takže jsem zase 12.12. nebo den potom šel na to TSko. Oni tam našli ty hacky znova mi prohlídli do počítač a dali mi permaban. Což je jako, je strašně sekré ta logika, jakože mě nezabanovali za to, že jsem používala hacky, mě zabanovali za to, že jsem měl v počítači hacky. A naštěstí mi teda dali ban jen na jméno, ale stejně prostě ta logika mě štve. To by bylo asi všechno k tomu banu. Nějak další změny, které bych na SGčkách uvítal, jsou zrušení jídla na Bedwars a Eggwars, nižší cooldown v chatu, lomeno MSG i pro lidi, kteří nemají rank. Aby měli Discord. To je strašně subjektivní názor, ale podle mě Discord je jako mnohokrát lepší než TSko. No nic, doufám, že se vám tady ta recenze líbila a zase někdy na viděnou.